Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na životbezhranic.cz. Dnešní díl o tom, jak překonat strach z neúspěchu a selhání. Strach z neúspěchu. Obava, která pohřbila mnohem více snů než samotný neúspěch a selhání. Jak tento strach překonat? Bude potřeba změnit svou představu. Jak překonat strach z neúspěchu či selhání? Jedna z věcí, která mnoha lidem brání v tom, aby dosáhli všeho, co se jen objevuje v jejich nejdivočejších snech, je strach ze selhání. Vždyť obrovskou pravdou je, že strach z neúspěchu a selhání pohřbil mnohem více snů a ambicí, než neúspěch sám. Otázkou však je, co je vlastně horší. Vůbec se nerozhodnout a zůstat v bezpečí svého starého života, se všemi jistotami, které přináší, zůstat ve své zóně pohodlí, ve které je to tak důvěrně známe, bezpečné a jisté. Neriskovat. Hrát na jistotu a vědět, že když udělám to a to, získám to a to. Hra, která má naprosto jasná předem daná pravidla. Kalkul, jehož výsledek je předem jasný. Možná však také jistotami, které se nám už přejídají a dusíme se jimi. A rutinou, která nás ubíjí a nedokáže nás vzrušit a nadchnout. A nebo vyrazit na cestu, překonat svůj počáteční strach z neúspěchu a selhání a nesoustředit se na něj. Vědět, že kdykoliv přichází něco nového, náš mozek nás varuje, protože z toho plyne určité nebezpečí. Kdykoliv jsme se historicky vydali na nová neprobádaná území, mohli jsme přijít o to nejcennější, o svůj vlastní život. A tak mozek vypouští hormony, které nás mají chránit. Dělají nás ostražitými. I přesto vyrazit na cestu a být si vědom toho, že nejspíš přijde nějaké nebezpečí. Vydat se na cestu s vědomím toho, že budu mít nějaké problémy. Vyrazit a nebýt překvapen, že nejspíše zažiju nějaké výmoly a díry na cestě. Ale zároveň si užít to nové dobrodružství. Znovu cítit, že jsem naživu. Že dýchám a znovu cítím vzduch, že mi tluče srdce. Že se mi rozšíří zorničky a cítím svůj tep. Že mám obavu, mám vyschlo v hrdle, jsem nervózní, ale zároveň vím, že jakmile to dokážu, tak zažiji obrovskou euforii. Na druhou stranu, když to nedám, budu bohatší o zkušenost a projdu jistou transformací. Už nikdy nebudu stejný. Změním se, vyrostu. Rozšířím svou zónu pohodlí, budu mít méně strachu a budu silnější. Můj život se tak i tak zlepší. Co se děje, když máme strach ze selhání? Cítíme-li strach ze selhání z toho, že nakonec neuspějeme, má to za následek, že se zasekneme na daném místě v životě a jsme jakoby svázaní nebo zmražení. Nemůžeme udělat krok kupředu, byť bychom ji třeba chtěli. Strach ze selhání nás svazuje, strach z neúspěchu nám nahání hrůzu. Představa o tom, co by se mohlo stát, nás paralyzuje. A až nám v mnoha případech vlastně nic jiného nebrání v dosažení žádaného úspěchu, přesto nejsme schopni pustit se do práce a odvést požadovaný objem práce. Už tak dlouho hrajeme bezpečně a při zdi, že jsme si vytvořili návyk, nebo možná závislost na jistotě a bezpečí, která nám dovolí žít jen průměrný život. Vždyť to je přece to, co nás učili naši rodiče. Hraj bezpečně. Ale je to skutečně to, co chcete? Je snad celý život jen o bezpečí? Když sobě budete upřímní, je tato průměrná bezpečnost něco, z čeho jste nadšení? Cítíte se vůbec ještě naživu? Když se podíváte do hloubky své duše, milujete svůj život? A nebo se vkrádá nespokojenost, která se pomalu přeměňuje v nenávist, že vše je pořád stejné, jasné, jisté a předpoviditelné a nalajnované jako podle pravítka? Pokud tento pocit nezaplašíte, bude se nejspíše stupňovat a zjistíte, že musíte jít za svým voláním. Nebraňte se tomu, je to zcela v pořádku. Vaším smyslem zde na zemi není hrát bezpečnou hru. Bezpečí není smyslem života. Objevovat, žít, poznávat, učit se a rozvíjet se je. A k tomu přirozeně patří i problémy, chyby a částečný neúspěch, který se však dá transformovat na obrovský úspěch, když budete pokračovat a nevzdáte to. Jestliže vás zajímá 11 bodů, jak překonat strach z neúspěchu a ze selhání, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.